Zdravím vás všechny u novýho videa, no a dneska tady máme zase Railworks. Projedeme se na mapě Ostrava Svinov Žilina. Akorát. Tady dostanu na Žilině, tady do Čatci. No a my se tady právě nacházíme. No a máme tady speciální vlak, který pojedeme jenom díky asi shodě několika náhod. Co já jsem si chtěl projet, tak se toho se tak nějak jako sešlo. Protože, jak víte, jak tady z Čatci směrem do Česka, tak nejezdí normální jako osobáky a jezdí on tenhle ten ráno. A já si teď nemůžu vzpomenout, čím se zapínají baterky. No. Tak to je hezký. To jsme byli docela rychlí, já rovnou řízení, co? Yes. Tak oučkem, nevím, čím se tady udělají baterky. Jo, tady s tím vlastně. Tak, necháme to načíst. Zase jsem tady elefanta 052. Protože, já nevím, protože se mi nás to líbilo, tak jsem ho vzal, no pojďme teda z Čatci a postupně dojedeme až do Ostravy. Já teď jen přemýšlím, jestli máme to dobře vyhybky. Tak. Uvidíme tady, jestli jdu až do Ostravy. Já bohužel nemám prostě hlášení, takže nejde to sehnat, všechno je soukromí, co existuje, takže teďka momentálně už to sehnat nikde nejde, takže si to dojedeme, uvidíme, nedojedeme to celý, protože dohromady je to na hodinu a tři čtvrtě, takže jsme teď stále třeba 3-4 díly, tak, no hláši mi tam dávat nebudeme, takže tohle si to asi necháme prostě. Těžko říct. Odjíždíme za 2,5 minutky. Jo. První, co uděláme. Tak. Jo, chod pomocí na kompresoru. Super. Můžeme si to tam načukat. Doufám, že to tady nějak 9.00. Potvrdíme. No to máme dobrou, takže by to mělo všechno. Hlášení, nastavení, šup. No, ono mi to nenajde, že logicky. Super, a já se s toho už nastavu, dobrý. Hod bude mít vyplej přední panel. Tak. Chod pomocného kompresoru nám zhasl, to znamená, že my si tam jenom vypnuté polohy. Zapneme HV spírače, HV a spírače teda, a hodíme to do automatiky. Tak. To jsem přesně chtěl, směr jízdy dáme dopředu, režim jízdy na automatiku, tady máme ze začátku 60 a volno, což znamená, že si tam necháme 60 samozřejmě. A to je asi všechno, co potřebujeme. Ještě si zapneme pozičky, což tady je prostě zmatený. Ale jediné, co si pamatuju, tak se to dělá takhle. Myslím, jako vůbec, no, tak máme přední, počkejte. Máme přední pravé. Přesně jsme. Tak návěšní světla jsou dobře. Tak tady musíme vynechat tím pádem dvě. A máme tady něco blbě hrozně. Vlastně co? Bílé horní. Červená prava má být vypnutá. Aj, už jsem na to přišel. Yes, máme to. Máme i reflektor, jako tak jako lehce. Jo, máme jsme už říkat to, že máme odjezd, no tak to. No, pak je to většinou, ta stávka, kdo má mít ve 35.
ještě to samozřejmě odbrzdíme. Tak a sem si ještě naťukáme číslo vlaku, což je 29.00. To hvězdičkou potvrdíme, Brno a domeček. Tak, jsme přihlášení. Jo, ještě si vyklopíme zrcátka. Tak a zavřem dveře. A vrátíme klasicky se spouštění, to bych nebyl rád, že jo, aby jsme jeli na čas. Ty krásu, ale s elefantem jsem fakt nejel kupu času. Obrovskou kupu času. Jakože fakt hodně dlouho. Budem to krásit zase ty zvuky, to je všechno. Ne, nebo ani ty zvuky vlastně. Ale tak to zvládne bez hlášení, samozřejmě. Já jsem si původně chtěl projet teda mezi Kolínem a Prahou, ale jsem si takový trapný. Ale já jsem se chtěl právě projet na ty trati, protože já mám tolik těch tratí stažených a já se v tom prostě dnešní a těch tratích už neznám. Ale ještě jsem si chtěl vzít teda toho elefanta. A já hrozně mám rád všechny možný ranní linky, to asi víte, třeba z OMSI videí taky. Tak teď dnes to byla stahovačka, no, to už je asi jedno. Tady 80ka byla, že jo, yes. A to asi tak jako sešlo prostě, no, tak jsem si řekl, že se s tím projedeme. Jo, byla tady stahovačka. Jo, byla vlastně na výjezdu, no, tak to pardon. Já jako, on toho fakt moc není vidět. Já si teda pořádně rozsvítím, ať vidíme líp. No, valíme do Svrčinovce. Zastávka. Yes. Jinak, co jsem se koukal na řazení, tak tady mám jezdit tornáda, ale já prostě tornádu furt nerozumím. A nevím, jak si je stáhnout, kde si je stáhnout a tak. Takže hold prostě. S tornádem nepojedem, jednoduše. Nevím, jak prostě se k ním dopátrat. Oni totiž nějak úplně zmizeli z internetu, oni dřív byli. Na nějaký stránce, která už neexistuje, možná i OFP Mafia, že tam možná byli. A právě tam neexistuje, něco takového. Z nějaký stránky právě zmizeli. A teďka už nejsou kesty, nebo nějaká beta verze někde na nějakých fialových stránkách. A, těžko říct, no. Tohle je teda, myslím, poslední slovenská zastávka, no a pobude v Česku, kde jako mosty u Jablunkova. Na vsi Třinec, Český Těšín, Karvina a pak Bohumín, Ostrava a ty asi. Ale konec vlastně. Tak, dáme tabuli před zastávkou. Ty krásu, brždění s elefantem. Co? Kde to už je? On je to v tom strašně sklonu. To je zastávka. Tam je ve 35, až za minutu máme odjíždět. To jsme to zpožděníčko domnali, to je hlavní. Ty, kde to až je? Tady za půl kiláku? On se támhle totiž, vlastně. Já jsem se tady už jednou jsem to v životě projížděl. Pískáček to vypadá, jak vypadalo, ale něco to bylo. Tak. Mám asi jako vjet nahoru. Kde se tady zastavu? Asi nahoře spíš. No, ta drážní budova je hodně nahoře. A tady jsou zase lidi. A to dám tady někde prostě, to je asi jedno. Otevřem dveře. No, teďka jsme odjíždět, no, tak dobře.
Můžeme jako písnout, že jsme tady odjíždět, no, jsme tady úplně nakloněný. Tu si úplně super nástup. Tak. Ještě ne, jo. Už. Ale třeba to ještě stihneme, jo. Což to moc nevidím. To nechci úplně rozjíždět tolik. Přitom dá. Vypořádám, tady se vlastně dává tah. Tady bychom si mohli o něco snížit, tak tady úplně. Nebudu prikotleno až je příští stanice Mosty u Jablunkova zastávka. Polsky tedy, bo polsky teda Mosty kolej Jablunkov. Jestli to správně čtu. Tak. Já tady mám udělaný scénář, mám tady žádný task list, ani žádnou destinaci. Já teďka úplně mám čas jako na to teďka tvořit scénáře. A vždycky si stavovat modely k těm scénářům, který už jsou vytvořený. Vážně většinou tam ty lidi dávají ty placený modely a já třeba Viktor nemám. A to je prostě ve většině scénářích. Když mám fakt dlouho v plánu si ho koupit. Asi to, na to brzo dojde snad. No, takže by s ním pak byl samozřejmě videa. Asi s ním byla pěkná řada videí za sebou, jo. Protože prostě... Asi se chápem. No, tam má být ve 41. Ani nikdy jako nemáme nějaký delší stání. Všude to je maximálně minutka. Jo, v Českém Těšíně máme teda 9 minut. Až. Jinak všude prostě jedeme furt naplno. V dnešním díle dojedeme do návsí a v dalším díle bychom mohli dojet. Do Českého Těšína bychom mohli dojet, teoreticky. Což tedy už něco byla třeba stovka, že? Jo, jo, je tady stovka. Tak. Musím to pořádně rozvalit. No a už se blížíme a máme tam být za 2,5 minuty, takže. Tady ty jízdní řady jsou konečně fajn. Já furt co jezdím, tak furt jezdím prostě, protože to prostě nejde stíhat. Nevím, já mám už tabulku před zastávkou. Takže já to vyhodím z výkonu. A to už jen půl kilometru. A ještě to kus máme, ještě jeden. On prostě ten telefon se rozhodl, že prostě bude strašně brzdit. A to jen tak, že by jako se rozhod, ale prostě najednou začne strašně brzdit. Když tam na trošičku víc. Jen o trošičku, prostě strašně zlomový to je. Když jako brzdí teďka úplně v klidu, protože nebudu úplně mít reflektor do stanice teda. Ale už jsem to zasl. Dobrý, já bych to mohl teďku zabrzdit, jakoby. Tak. No a máme minutku, pokud se nepletu. Yes, máme minutku. Teďka to tady strávit. Na zemlítku budeme moc vyrazit. Tak, máme tady stále stovku, takže se můžeme mezi tím
prohlídnout. Tady, jak je to tady hezky postavený. Je to tady docela postavený. Dokonce i tamhle, jo, a to už je úplně mimo trať. Cool. Až na to, že by mě jako zajímalo, co jako tohle. Občas tady ty cesty jsou fakt zajímavý. Ale jo, je to tady jako jako tohle, co to je úplně hustý, jo. Pak je to docela propracovaný, zdá se to. A já už říkám, že se úplně ztratil, jo, tady jsme. Tady by to mohlo být ideální na skrýnci udělat, ne náhleďák. Jo, ale se strašně nízko. Tak. Ideál, jedem. Mám 41, akorát jsme přesně přišli do kabiny. A jedeme směr Mosty u Jablunkova. Dám víc za 2 minutky, na minutku a 3/4 už. Jen. Možná jsme museli tolik tlačit s tím poměrným tahem, klidně. Já bych klidně více v klidu. Už jsem to samozřejmě pořádně reflektor. Ať vidíme. Ale my tady hnedka za tunelem v podstatě brzdíme, takže... Tady už bude zase výjezd do stanice. No, tady už máme vyhybky, takže... To povolil poměrně brzo teda. Teda začal brzdit brzo, ne povolil. No, my máme teda perony tady. Je, ale my zajdeme k tomu druhému teda. No, zabrzdíme tady, se pokusíme nějak pod tou střížkou. Tady, no. To je tak... A i když tady tě zatkli jsme. Dobrý, no, tak já jsem ještě mohl dost. No, my jsme tady ve 43 a za minutku máme zase odjezd. Tady máme minutku pobytí, takže... Tak akorát... No, jo, tady naší kolej je. Takže tady zase můžeme minutku počkat, to je tak... Akorát... Linka. Ono to není linka, ono to je... To je z tomu asi úplně říká linka. Je to jinak tady linka S2. Je to linka, říká z tomu linka S2. Která pravidelně jezdí tady mezi právě mosty u Jablunkova odsud. A jezdí to až do Ostravy na Svinov. Odkud pak pokračují jiný osobáky, které jezdí do Studenky, ze Studenky zase jiný a takhle. Pokračuje to. Takže nikoli už dál ty stivaky nepokračují. Již možná některý spoje pokračují vlastně až do Studenky. Je to možný, že vlastně některý i spoje pokračují dokonce. Ale ty asi začínají třeba později, protože nebo možná jezdí až odsud. Co já vím. Tak, no a pokračujeme dál. Naše příští zastávka už je Počanovice a pak už je Návsi. V Počanovicích máme být ve 48, což je za 3,5 minutky. Takže to rozvalíme na to naše kilo. Já moc elefantem nerad jezdím na rogu, takže tady budeme hledat jezdit jako páci na automatiku. Nesvítila ta stahovačka, ne? Nesvítila. No a jdem. Já se sražu reflektor, protože já furt prostě blbě vidím. Na toto. Tak. No
Budu rád, když se tady dneska, jako fakt pořádně proletíme, je třeba 140 aspoň. Když budou pak ty zastávky jsou na sebe dost nalepený, že to nebude jak v Praze, protože tam se fakt životě asi nerozjedete na jako pořádnou rychlost, protože tam furt stavíte. Tak tady je to aspoň takový milejší. Já jsem tady sem v životě s elefantem nejel. A jsem se tím docela jistý. Tak. No, jelikož už jsou tornáda vyřazený, tak nevím, co to myslí, ale typu, že elefanti. Protože tady už nic jiného nejezdí, myslím, než elefanti, protože panteři taky ne, ty jezdějí do... jak se to jmenuje, to na hranicích, když se jde nahoru od Dětmarovic. No. Já bych se hrozně podíval. Rychle se podíváme. Ono to tady bude. Já ji po druhou stranu si dívám. Tady. Petrovice u Karviné. Yes, to je ono. Petrovicích u Karviné. Tak za minutku a půl máme být v Počanovicích. No uvidíme. Já to stíháme nikdy. Máme dokonce odjíždět ve 4... Ne, odjíždět máme ve 49. No tak. Ale to je snad první most, který mám jako stažený. Tak to je hustý. Tak to jsem dlouho neviděl, jako most, který by mi nechyběl. A tábule před zastávkou. Brzdíme. Tak budeme brzdit radši jemnějc. Já to vůbec nevím. Tež tamhle je. No tak, máme chvilku času, tak to tam doploužíme. To se mohl brzdit až tady, jsme to byli někde tady, ta zastávka. Jejejej. Můžeme trošku... Ne, už přidat nebudem. Tak, Počanovice. Za 4 minutky máme tady stát, tak to stihneme. Tak, můžeme to povolovat. Tak, a sám vlastně povolování vyšlo. Jo, vyšlo to docela. Tím, že už nám bržďujeme. A dokonce nám i stihl elefant. A to jsme v motoru, jakoby. Nejsme v řídící jednotce. Řekl jsem si, ať jako něco slyšíme. Jo. Tak jsem sedl do motoru tentokrát. Protože upřímně nevím, jestli se tady s tou stranou jezdí ty fanti. Já si myslím, že jo. Jestli si to jako dobře pamatuju, už to přeci jenom rok. Co jsem tady na poslední elefanty viděl jezdit. Co já vím, máme 48 a 3/4, vykoukneme sokinka, zavřeme a vyrazíme o něco dřív, to nám neuškodí, ono moc dřív nevyrazíme, tím, že už je 49, máme 3 minutky do návsí, jaj. Sorry, jsem to nepřidržel moc dlouho. A furt jenom ten reflektor, teď mi to došlo. Už to klidně jako, samozřejmě takové tlačítkem, že jo. Tak. No, nosí asi kousíček odsud, tak nějaký 3 kiláky. A to máme teda taky pobít 1 minutku. V 52 to máme být a v 53 odjíždět. Tak.
zbytečně. Už se blížíme. Jo, čekej. My taky, abychom se dostali k peronu. Tady není na traťový kolej, totiž toho peronu. No samozřejmě. Šup. A hodíme nás ke staničce. No. Aj. No jo, to hodím na 40, to je jednoduchý. A ho čeká výstup, jo, no tak to je zlý, ale... A máme tady, mám dokonce 60, tak to jsem přejenal. Ne, tady 50, takže... 80 tím pádem, no samozřejmě, no tak to jsem hodně přejenal. Já jsem tam mě nechal výstup. To by si mohlo přijít, to je trošku logický, no. Dobře, tak o tom se rozhodně nebudem bavit. Tak, takhle jsou furt mačka, tak. Tak, když je to mám být v 52? Jo. No, za půl minutky. Ten už tak jako, ještě já jsme tady. Tady právě na této traťovky není prostě peron. Z nějakého důvodu. Možná by bylo zbrzdit tady už takhle. Po tu střížku ještě. Před tu staničku. Ale už ne, už nechci přidávat. Dojdem až sem napředu. Bych ho nemohl zase od té stanice, že? No a já vám děkuji, že jste sledovali tenhle. Uvidíme se u dalšího dílu. O co jste z té elefantiárny. Takže se mějte rozhodně krásně. No a uvidíme se zase příště. Mějte se krásně u dalšího dílu. Zatím čau.